Ele não dormiu, não. Oh, não dormiu, não. Deixa eu entrar. Sáro, hledáš něco? Máš vlasy jak herečko. Ty? Pepí. No tak jedno, však stačí jedno. Ale... A tam měla ten bílej čudlík na tom? Viděl jsi tu panu tam, co mají? No my jsme, tam jak je ten kolík jsme měli, no. No my jsme hned za tím kolíkem. No tam spíš byli květoti Poláci, jak je ten oheň oni mají. My jsme byli tady, jak je ten tmavý modrý stan. Jo, no, no to o tom mluvím. Tady byly ty rusnoty vedle. No. Ale tady jsme vždycky chodili. Tady jsme vždycky s krnačema chodili. No, bo jsme tady vždycky sjížděli auta. No, tady je někde ten do vody. Takže to tu nebylo tolik lidí nikdy. Tady pojď. Začuvíš na ně, oni nejsou psi. Co to tam bylo? Petinko, no co to tam bylo? Ticho. No ty krávo, ještě. A se ti vysmekne. Nevysmekne. Chceš klobásku? Porádu klobásu? Ne. Ticho. Ticho. Já musím vlastně natočit celou sériu fotek nových. Jak to? Na každý. O, jakože si musíš dát pozor, jo, teďka. Vrací za ní, ne? Tu cestou tu, a já jsem si myslel, že to je tvoja. Já jsem hledal patu na zuby a pozerám červené malborata. Sara mu nesvětí. Po večeru, vole. Nebo on strašně kličkuje a Sara nestíhá tak kličkovat. Ale už nevládze, Sara. Za Sára nevběhne těm babám, ale schodno. Ty, ten Sáro! Ho vede dále. Sáro! Sáro! Ale jak za ní běží? On za ní běžel, že jo? No. No si hraje, on úplně číhá na ně jak na to, na kořist. Oni ty paní se bojí. Jak jsi zaplaval? Ještě kouří oheň. Ještě kouří oheň. A už svítí sluníčko. Už svítí sluníčko. Tady je golf. Co to je? Míček. Golfový míček, no. Peťo našel. Dává. A ty musíš do... Thank you.
Ale to bych si zahrál ten curling. Jo? Ale že ty ne? To je dobré náhodou. Já bych si zahrál, lebo to může být dobré. Ne, já počkej, já musím prvně rozměnit. Tak mě tu... Lubo, ale neplať, já ti zaplatím za ten obchod teďka. Ale prestaň. Ale kurva, no tak ty prestaň. Jo. Ne. Ale vy máte všetko na rade, my nemáme žiadne na rade. No a? Tady máš toto. Hello. A jaký je rozdíl mezi tím galup a ten druhý? Galup je rychlej a to co je co? Třát, to je co? To je jenom, že takhle chce cvála? Proč je? Jak to, že jsi to dostal zadarmo? Ne, já jsem dal 2 dolce. Ty vole, kundě na zmrzlinu, bacha. Dej mu líznou. Umre kundě. Já mám jistě. To je právě v kterém Alpejkeče, kterém Alpejkeče. Tak mu dá všetko zmrzku, pizzu, všetko, koně v Istri a nakonec zjistě, že policajný kund to byl. Tak to zavěru to asi. To vlastně, pozor, pozor, no, nestávej se za koně nikdy. Ale on se chce. Za to, že brácha mu nedal zmrzku. No, nasraný. Ale večera Maťas čeká ice tea. Because if it was English, then you'd have a harder time. Oh, yeah, I don't have no idea. Spotted or galloped? Yeah. Lad last week? Me. You rode lad? Yeah. How'd you do on them? Okay. Se těším na tebe. Karej. Vidí ten lístek na chvíli typu. To proto. To ten, co měl? Jo. Jo? Tam Juka. Angel? Zatahuje. Třetí od kraje. Thank you.
You had ginger? I mean, angel. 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 It's sore inside. I'm like, it's not really good. Same thing as angel. That's fine. Okay? Because I don't want to get sore. Potom až odvede to, tak nahraj to Angel. Tím trikem s tou trávkou. Ježiš, ten Mirkovi je nějaký šílený, ty vole. Proč? Nějaký je. Nervózní. Dívej. Ne, on ho učí zatáče. Odletět. To je další žiť. Jsme lítali, že dnes může mít, ne? Peg. Sue, where's Peg? Dej mu to cvalem. Doprava se posuň, škubni doprava, tím sedlem trochu. Thank you.
Sára už má bobky, že už někomu jedeme. Ber si ten kmen, vole. Se ho chytneš. Pojedeš. Maťas, poď. To je pro 5 lidí, ale pro 3 hrochy jenom. Co? Pro 3 hrochy, jak se na vás dívám. Hrochy, jo. Já nevím, bro. Teď ty mi padám. A už jsou tady zpátky. Já nevím, bro, asi sad jiné, že mi patří, ale...
živočišné uhlí. Ale dobré. Pojď ven. Haro, pojď ven.